Zjednodušujeme papíry od úřadu. Takhle to vypadá dneska. Vyrozumění o zahájení exekuce. Jedna, dva, tři, deset stránek textu, ve kterých se člověk nevyzná, jsou psané právnickou šroubovanou řečí, úplně nesrozumitelná, člověk se v tom ztrácí. A takhle je, jak to bude vypadat. Jeden list, Jednoduchá A4 se všemi důležitými informacemi na jednom místě. Je to jednoduché, člověk se v tom vyzná, srozumitelné, okamžitě ví, za co dluží, jakou částku má zaplatit, že dostane slevu 50 z odměny exekutora, když zaplatí do 30 dnů, a že může zaplatit jednoduše pomocí QR kódu přes svůj mobilní telefon. Takže takovýmhle způsobem bychom chtěli, aby to vypadalo. A když člověk nemůže zaplatit, tak tam má informace o tom, že může požádat o splátkový kalendář nebo kde je, nejbližší, kde je nejbližší, dluhová poradna. Ty staré papíry házím do koše. Navíc je důležitý říct, že máme výzkum na to, že pokud to zjednodušíme, tak dokážeme zvýšit počet zaplacených dluhů o 2%, to znamená 220 milionů korun ve prospěch věřitelů. Takhle chceme, aby to s exekucemi vypadalo, a takhle chceme, aby fungoval i moderní stát.